Já ve studiu vítám své hosty, paní Věru a pana Kamala Edburovi. Dobrý den. Dobrý den. Vy vlastně pocházíte, pane Kamale, z Maroka. Ano. Odkud přesně? Z města Tarudento, z Maroka. To je nedaleko Marrakeše. To je zhruba 250 km jižní Marrakeše. Ale říkal jste mi před vysíláním, že vlastně jet do Marrakeše jste jezdili docela často, tak... To bylo, jezdit do Marrakeše to je minimálně jednoměsíčně. A prostě se podívat do Marrakeše, to je vždycky jako... My jsme jako takhle jako s státu a s rodiči, to byla jako odměna. Zajet do Marrakeše se podívat, protože to je zvláštní město a jako tam jako vždycky něco nového.